Nazdar lidi, zdraví vás Cities a zase jsme tady u civilizace. No, zase jsem nehrál, pokračujeme pěkně v krasojízdě, nic se nestalo, odklikneme to. Tak, zatím jsme furt ve zlatém věku. Co si jen myslíš, jako, já ti ukážu. Ale můžu si zvolit benefit. Ne, oni to zvolili vlastně. Planiny, ale já už planiny moc nemám, mám jenom... Nemám žádný vlastně. Pastu. Grasslands. Ty krása, to se mi moc nelíbí zrovna tenhle benefit. Ale já to udělám jinak. Tak ještě potřebuji. Mám dva vojáky. Vysvětněte tohle. Tak. A pak mu vyhlásím válku, jako tadyhle jenom. No, hele, nebudem zatím riskovat, vím, jak to dopadlo minule. Já si upočkám. Tak, ty počkáte. A vy půjdete dolů, zatím potřebuji tady jednotky. No moment, já se s ním ještě trošku stáhnu. Na vyvýšený pozice. Ale, dokážu s ním? Ne, ale myslím si, že když jakoby se domluvím, že můžu stát tady, měl bych. Stůj. A ty běž dolů. Ještě potřebuju tři kola! Tři kola na to. Tyjo, ten je hodně nepřátelský. No tvoje armády jsou strašně slaboučký. A vylej si! Na mě nikdo nemá. Teda má samozřejmě, vím, že jsem to několikrát s prominutím posral. Ale můžu si troufat, ne? Když vlezu sem, bude mi to ubírat? Nemělo by. Teoreticky. Já bych s ním asi byl nejradši permanentně ve válce, abych prostě jakoby ho držel od těch svých lidí. Ale už má taky tři města. Damašku! Jo, ale ještě můžu dát Izabele. No, ale ne, nic jí nedám. Jo, se hodnej. Kam běžíš? Sem, kam běžíš ty? Ne, to nechci, já chci, aby si šel sem, abych mohl obchodovat. Se zakempíme. Nechci, promiň, fakt nechci. Zatím ne. Tak, a tohle kolo můžeme si dát pěkně. Misionáře. Tak, push missionary. A uděláme si... Myslím, že Hageniny zahrady budou lepší. Se hodně větkaří, koukám. S bodama se zatím na tom dobře. Tak. To se pak propojí, ale tadyhle udělám. Tohle jsi ta chtěla. Tak pojď sem.
Budou vojáci asi, proto jsem tam nemohl vlézt. Jo, jakmile to propojím cestou, hej? No vidíš, myslím si, že tam není. Jakmile to propojím cestou, tak se to náboženství samo volně bude šířit, tudíž nemá cenu to dávat do svých... Ale koukám, že se budu muset zaměřit na to. Na... dělání peněz. Tak. Dal mi to 150 zlatých. Super. Ještě lhasu. To tam chce ten islám. Dal tam chce. Tak. Hele, počkat, jak to, že nemůžu dělat ty? Aha, já například musím vykácet džungly. Daj, musím to změnit. Jo, ani dobu bronzovou! Co jsem to sakra zastavitele? Mám pyramidy, mám Stonehenge a neznám ani sekiru. To je hodně ubohý. Tak, teď už to můžu použít. To je ono, dalších 150 zlatých. A uděláme to tak, že bych tu mohl udělat ten shrine. Jo, protože budu chtít hodně víry. A když vidíte jenom dvě města, zaberu jedním, to je prostě na nic. Ne, ty půjdeš sem a roděláš cestu. Ale vyhrávám. Vlastně nic nechce. Za všechny plantáže. To by se možná hodilo. Tak se udělá tohle, mám 4 pracovníky, 4 moje otroky, tak by to snad mohlo jít v pohodě. Banány, koření. Jak jsem na tom? Mám obojí, no. Já bych potřeboval to stříbro, nebo tu vlnu, ta bude tady. Není zas tak hrozný, to se získá hned. Jo, ono to i, jakmile se to rozroste, tak si to zabere. Což je super. Ale co se mě vidím, teďka rozlezlou tu armádu. Takže na mě zase někdo, jako jediný, kdo na mě vždycky vyrukoval, byly ty huni. S tím jsem zatím, no se s nimi furt znepřátelený, ale jsou daleko ode mě. OK. A víš co, já to odpovím, prd bude. Potřebuji štěstí. Jsi tady? Fajn, budeš stavit cestu. A žádný ulejvání. No hele, to bude hned hotová. Jak ji tam načali, tak je to super. Tak, tohle je taky hotový. Pak musím spopravit vlastně cestu. Těmhle s těm, ale rozhodně fakt potřebuju asi tady udělám nějaký město, aby to prostě propojilo a ten s Turek Arab mi to vlastně to nezabral, to území. Konečně znám sekiru. Tak budu potřebovat ty inženýry. Jo, už tam konečně jde. A už je to propojený. Se bude pomalu šířit víra. Ale uděláme to ještě tak, že chci propojit tohle město. Jo, a tadyhle, jakmile se to rozšíří, jak se zabere pěkně mramor a bude to v pohodě.
Jak? Ty tam nejseš. Ne, Genevo, to ti fakt neudělám takovou radost. Hele, jsem už v plusu se vším všudy. Sice asi ne na dlouho, ale aspoň něco. Už to viděl tak, že se asi vylepším lukostřelce a půjdu na toho Attilu zase. Ten Burgos vypadá jako dobře postavený město. Je tam právě že ty slony, které potřebuju. A zatím není moc vylepšený. Tak jo, tak to asi tak uděláme. Zpátky. A pak budu velký obchodník s kořením. Může vylepšit? Vojáky? Ne, ještě ne. A mám tyhle variory. Pikský vojáky, ale nevím, jestli mi jsou k něčemu dobrý. Já jsem si vůbec tadyhle. No. Wow. Ale jako jsou hodně silný na tu víru. Takový ty boží bojovníci, jak se jim rádoby říká. Ježiš, proč mám zase minus? Už tadyhle kopou, ale spíš sekaj. Já budu potřebovat prachy, ale napřed to tam musí všechno dodělat. Proč nešel jsem takhle? Fakt to je jedno. To je vylepšení 110. Tak aspoň jedny si vylepším. Zase tak hrozný to není. Aspoň, že jsem nezačal stavět tu velkou zeď, tyjo. Jo, vlastně to byla ta raketová armáda, ne velká zeď. Jsem už blbej s prominutím. Běžíme, běžíme. Už mám zase minus. Ale to není vtipný. To vůbec není vtipný. Za chvíli budu mít, já si nemůžu dovolit další ztráty, abych obchodoval. Mám vlastně jenom jedno koření. Počkáš. To zatím můžeš proběhnout. A musím si dodělat, jo, to obchodování jsem chtěl. Jo, teď budu končit na plantáži. Už se dělají plantáže. Jsou to plantáže, ne? Jo. Ještě jedno kolo. Cože? 4 kola? To si děláš srandu. Hej, Arabe. Tě kousnu normálně. Bych to radši dostavil, než aby mi to bylo. Je to drahý, to je na nic, ale počkat, já jsem s prominutím blbej, si chtěl vylepšit tyhle cty. Tady už se dělá důl, tady už se to dělalo, takže můžu obchodovat s kořením. Tak pojď. Saludos. Reusamos. No ante Dios. No, no, takhle to udělám. Peníze se vždycky hoděj.
Jasný, jasný, v pohodě. Vím to, znám to. Ty, ale už musím postavit právě další ty osadníky. Tadyhle bych to nejlepší taky dal. Je tam stříbro. A kdo je nejbohatší? Já jsem nejbohatší. Oh yeah. To se mi líbí. Než mi je zaberete. Byste mě hodně naštvali. Oh, jsem zapomněl hlídat čas. No, myslím, že za chvíli to bude akorát tak ukončit. To víš. Tak, další zlatý. Ty pixky válečníky. Co to potřebuju? Jako to nestíhám nějak jako vás obšťastňovat všechny najednou, jsem přece jenom jeden. Stranou semka to by bylo hodně mizerný. Musím vrátit zpátky. On ještě přežil jeden. Já štrandu, že ano. Takhle, sem. Pojďte sem. Až sem. Tak už se mi samozřejmě staví. Štěstíčko. Spokojenost. Ale fakt bych se měl zaměřit na jednu věc, jestli víru, anebo tohle. No, tam jsou bažiny vlastně, tam se to pohybuje pomalu. Tadyhle tam nemusím postavit, můžu to postavit tady, že jo? Tam můžu postavit katedrálu. Nejlepší bude, když si zpočátku budu rozšiřovat to své náboženství. Islám musí být rozšířen do všech zemí našeho světa. I do těch, které neexistují. A nesmíme připustit, aby bylo žádné jiné náboženství. What the? Tak jo, myslím, že se stánu zpátky. Tohle to uděláme. Takže půjdeme semka. Do Antwerp půjdeme. A vy se stáhnete zpátky, protože fakt tohle se mi nelíbí ani trochu. A uděláme si velkýho... inženýr, protože do budoucna, jakmile budu stavět nějaký velký div světa, tak to prostě urychlím. A mohl bych to udělat klidně hned. Takhle. A urychlím stavbu. A je to! A opovažte se to někdo postavit v tomhle kole. Tak. Vojáky budu přesouvat sem. Jo, můžu vlastně obchodovat už to. Hej, nikam nepůjdete, nikam nepůjdete. Budete bojovat. Super. Stáni sem. Makat. Tohle se může využít. To se mi páčí. To se mi hodně páčí.
Počkám chvíli, až se tady budu bitkařit. Možná, že mě požádá o přát... Ježiš, já jsem dobrý. Assalamu alaikum. Kalla. To bude hodně mizerný obchodování. A nebo ani ne. Ambasádu. Rozšíříme náboženství a ty rozšíříme náboženství tadyhle. Přece jenom by to měl být jejich následník Muhammad. No. A myslím, že tímhle kolem asi skončíme. Podíváme se na bitku mezi Španěly a Huny. Ty mi fakt štveš už. A myslím si, že další díl bude o tom, jak se bude mlátit. Tak snad se vám to líbilo tenhle díl, sice to takový nudnější, trochu jsme taktizovali, postavili jsme nějaké další věci, ale snad to vyšlo, tak myslím si, že ukončíme a zatím ahoj!